Vítejte v amazonském pralese. Pro tento díl houseboatu jsem se vypravil až do jihoamerického Ekvádoru. Z hlavního města Quito 6 hodin autem na malé vnitrozemské letiště Shell Mera a odtud pak hodinu a půl malým letadélkem až do vesnice Bameno, která je vstupní branou k asi 200 členům indiánského kmene Baorani. Existence této skupiny domorodců byla dlouho opředena záhadami. Až v 50. letech minulého století došlo k prvnímu kontaktu našeho světa s jejich kmenem. V současné době část tohoto kmene už přijímá návštěvníky, ale druhá skupina se stále drží stranou, odmítá jakýkoliv kontakt a zabíjejí každého, kdo vstoupí na jejich území. Zabíjí klidně i vlastního člena kmene, pokud je z kontaktované části. Člověk má pocit, že obyvatelé amazonského pralesa jsou v dnešní době ohrožováni ze všech stran. Mezi největší rizika, kromě znečištění, se považuje činnost těžařských společností, které pracují v džungli. Ale tak jednoduché to není. Obrovský vliv na tento kmen mají kulturní kontakty s naší civilizací. Kontaktovaná část kmene Waorani se rozhodla, že se otevře turistům. Cílem je, aby se z jejich vesnice stalo turistické centrum. Slyšíte dobře. Indiáni, z nichž mnozí v životě neviděli ani semafor, se chtějí proměnit v turistickou lokalitu. Nakolik se jim to daří, můžete posoudit podle toho, že je ročně navštíví asi 100 cizinců. Je to dobře nebo špatně? V rámci natáčení filmu o kolapsu civilizací jsem byl mezi nimi a vy se teď na podobnou návštěvu můžete vydat také. Prohlédněte si vesnici. Jak tu indiáni bydlí, jak se oblékají. Nejbližší další vesnice jsou několik hodin jízdy po řece Kononako. Vžilo se říkat, že lidé v pralesích žijí primitivně, nůzně. Rozhlédněte se kolem. Když jsem mezi nimi bydlel, přemýšlel jsem, jestli jim něco chybí. Co bych jim doporučil, co bych jim přál. A proto jsem nakonec natočil tento rozhovor s příslušníkem mladé nastupující generace. Je to lovec a jmenuje se Peňa. Prosím, Peňo, chtěl bych se zeptat, kdybych se rozhodl, že chci strávit 2 týdny v lese, co bys mi poradil? Co bych se měl naučit jako první? Spíš bych poradil, aby ses k nám prostě připojil. Abys viděl naši cestu, jak žijeme. Svět, který tu máme. Cesty, laguna, džungle, lidi, kteří tu žijí, to nabízíme k návštěvám. To je to, co tu v Bamenu děláme. Taky ukazujeme, jaké jsou léčivé rostliny, jak se vyrábí foukačky, šípy, jak vylézt na strom, přesbírat ovoce nebo cokoliv jiného. Jak se dělá jed curare, jak se loví, co obnáší každodenní práce mužů i žen. A taky, jak se věci vyrábějí a používají. Takže jsme tu komunita otevřená návštěvám, aby lidi viděli, jak to vypadá uvnitř našeho obydlí, jak žijeme. Takže myslíš, že já jako Evropan se můžu naučit, jak alespoň přežít v džungli? Přežít. Ano, snad dojde umřít, protože nevíš nic o tom, jak přežít. Žádný cizinec. Co je to nejdůležitější, co se musí třeba dítě naučit, které se tu narodí, aby zůstalo zdravé a živé? Děti, které se zde narodí, se učí, jak a s čím přežít. Jaké ovoce mohou jíst, co mohou sbírat. Učí se, jak zůstat v noci v lese. Jak se najít, když se ztratí.
Učí se jeden od druhého. Učí se, jak založit táborák, jak si připravit, co najdou. Postupně se učí, jak se orientovat, prostě jak vyrazit ven, aniž by se ztratili. Tady, aby se i všichni dokázali vrátit. To je vždy o tom najít řeku. Vždycky zde bude slunce, podle kterého se dá orientovat. Vychází, zachází. Jinde je ráno, jinde je večer. Vždy je tady řeka, podle které víc než podle čehokoliv jiného každý pozná, jak najít cestu. Také je důležitý kořen bambusu, který dobře poslouží jako telefon, aby se někdo našel, dal o sobě vědět, nebo někoho našli. Tím, že se na něj udeří, je ho slyšet na 2 kilometry. Rána do bambusu pomáhá při orientaci. Buď tomu, kdo se ztratil a sám zatluče a někdo jiný mu odpoví, anebo někdo ztracený ránu slyší a jde za zvukem. Spousta lidí v Evropě si myslí, že tady to prostředí je velice nebezpečné. Příliš nebezpečné pro děti. Stává se tedy, že tu děti umírají? Jak často tu umírají lidé? Neumírá se víc než dřív, než jak tomu bylo vždycky. Můžeš potkat jaguára nebo hada. Ale to je prostě nebezpečí, které je pořád stejné. Jed v určitém okamžiku zabíjí. Ale není to většina případů. Spousta lidí to přežije. Žijeme tady v přírodě, v lese. Nemáme strach z žádného zvířete, nebo spíš sdílíme les, přírodu se zvířaty. Společně jsme přátelé zvířat, které se tě nechystají zabít. Celý televizní svět je zahlcený pořady o jídle. O tom, jak se jí v jakých částech světa. Jak co chutná. Cestující kuchaři se vždy snaží nadchnout diváky, aby měli chuť vyzkoušet místní pokrmy. Tak prima, jdeme na to. Jdeme srovnávat naše zvyky při nákupu a přípravě jídla. Tady pochopitelně žádný supermarket není a maso nikdo neporcuje ani nebalí. Je to jednoduché. Množství masa, které za týden sníte, odpovídá tomu, co se vám podaří ulovit. A proto se loví v podstatě cokoliv. Tak stejně se skoro nic, co je k jídlu, nevyhazuje. Teď jsme v chýši jednoho ze stařešinů kmene, jmenuje se Kempery. Velikou místní pochutinou je opice. Podívejte se na přípravu. Dali byste si? A pak tu máme další dobrotu, juková kaše. Nejprve se vezmou plody juky, ty se uvaří, pak je ženy rozkoušou a spolu se svými slinami tak říkajíc naplivou zpět do nádoby. Dejte tomu pár dní čas, aby celá hmota mohla zkvasit. A dobrota je na světě. Věřte mi, že se nechci vysmívat ani vám, ani domorodým zvyklostem a receptům. Jen chci jasně ukázat na některé rozdíly, které by člověka na první pohled třeba ani nenapadly. Jak se mění kuchyně, jak se mění i tradice. Pochopitelně se i mění to, jak si člověk vysvětluje existenci všeho, co jej přesahuje. Říkejme tomu třeba nadpřirozeno. Může to být na různých místech světa a v různých životních podmínkách odlišné. Říkejme tomu náboženství, ateistický pragmatismus nebo vnímání ducha pralesa. Kdo je bohem pralesa? Kdo je tady nejmocnějším bohem? Myslíme, že to vždy byl. Jaguar, harpie a anakonda. Věříme totiž, že duch lesa mluví s lidmi a zvířaty. Jeho duch je neustále přítomen a je možné se s ním bavit. Někteří lidé se v něj dokonce mohou proměnit. Je tady ve vesnici někdo, kdo je jaguár? Ano, vždycky byl mezi námi jaguár. Ano, někteří lidé ho viděli. Ano, například šaman se v něj o samotě proměňuje.
Jaguár, duch šamana, se pozná kromě jiného i podle toho, že není divoký. Šaman, pokud potká dalšího jaguára, může se na něj klidně dívat. A tím, že má stejného ducha, tak jaguár nezaútočí. Ucítí duchovní spojení, sounáležitost a nic neudělá. Možná, že někteří lidé, kteří uvidí tento rozhovor, budou překvapeni tím, jak se tady žije. Co je pro tebe nejdůležitější, aby ses cítil v životě šťastný? Aby sis řekl, toto je můj šťastný život. Být šťastný, to pro mě znamená, že stále cítím les, vítr. Nebo když procházím džunglí, slyším zvuky přírody. Když ji procházíš, vždycky narazíš na nějakého ptáka. Zvuk není tam prázdno, je tam všeho plno. A když už se ti nechce jít, běžíš. U řeky je také mnoho zvuků. Vlny, kameny, necítíš se opuštěný. Jsi úplně naplněn a šťastný. Nic ti nechybí. Tady nemáš zas tak moc co dělat. Takže když jsi tady v džungli a žiješ v domě s písněmi a zvuky zvířat, jsi šťastný. Jsi šťastný, že ve tvém životě je příroda, řeka, zvířata. Jak se má chovat správný manžel? Jak se chová správná žena? Co umí? Jaké mají dovednosti? Od jak živa všechno děláme společně. Nestane se, že řekneš, ty jsi takový a hotovo. Tady je všechno velice jednoduché. Nechceme si dělat zle. Nechcem žít nějaký škaredý život. V našem životě jde vždycky hlavně o dostatek přátelství, lásky. Jsme si navzájem otevření. Jsme spolu. Žijeme spolu. Neděláme problémy. Nechceme, aby věci byly nějak složité. Vždycky spíš držíme spolu. Pro mě je krásné žít pohromadě. Co jsou hlavní dovednosti pro život v naší společnosti? Co musí umět člověk euroamerické civilizace, aby obstál? Mnohé evropské ženy už neumí vařit, mnozí muži jsou v dílně a skladivem v ruce bezradní. Co tedy potřebujeme umět? Číst? Psát? Ovládat počítač? Rozumět dopravním značkám a semaforům? Chápat, jak fungují kreditní karty a bezhotovostní platby? Vedle toho je nad slunce jasné, že pro život v jihoamerickém pralese se tyto dovednosti nehodí. Indiáni a indiánky Waorani musí umět úplně jiné věci, aby obstáli, aby byli platní. Ba co víc, aby přežili. Jedna z těchto pralesních dovedností je výroba oštěpů, foukaček a šipek do nich. Příprava jedu kuráre na hroty šipek. Nejprve musí indián rozeznat správný druh liány a ve správnou dobu ji useknout. Potom je třeba naškrábat její dřevo. Tato dřeň se potom smotá banánovníkovými listy a nechá se vykapat šťáva. Nakonec celého procesu se už nad ohněm namáčejí hroty šipek do jedovaté hmoty kuráre. Abychom si rozuměli, netvrdím, že život domorodců v pralese je lepší než náš. Ani nechci opakovat to věčně omílané klišé o tom, jak my, lidé rozvinuté civilizace, jsme zlí a špatní, kdežto jednoduché společnosti vytvářejí slušné a morální osobnosti. To je nesmysl, nejde to takhle říct. Jsem ale přesvědčen, že je dobré vědět i o takhle radikálně jiném způsobu života. Poznávat i tak odlišné cesty ke štěstí, které si přitom všichni na světě představujeme podobně. A kdybys měl jen jedno přání, které by se ti v životě splnilo, co by si přál ze všeho nejvíc? Nemít problémy, být zdravý, v klidu.
Můžeš mi říct, co to máš v ruce, co vyrábíš? Dělám šipku na lovení papoušků ara. Šípy mě baví dělat. Potřebuje to čas a klid. Člověk musí vědět, jakou palmu pro to správně vybrat. My jí v jazyce Waorani říkáme Nampa. Můžu se na to podívat? Ano. Tady na špičce bude curare? Ano, curare. Takže s tímto budeš lovit zvířata. Je to tak? Ano. Je to nalovení opic, papoušků a jiných ptáků. Taky podle toho, na jaký lov půjdu, budu vybírat, jak silné curare tam dám a kolik šipek si připravím. Základní dovednost, ale také základní radost každého muže je lov. Od prvního dne jsem věděl, že je nepravděpodobné, aby naše dupající, funící a v pralese nejistá skupina filmařů zažila skutečný lov. Každé zvíře o nás zákonitě vědělo dávno předtím, než bychom k němu vůbec mohli dojít. Jen zkušení lovci, kteří chodí bosí a znají každý krok na svých stezkách, dokáží přinést domů chycené zvíře. Ale jednoho dne jsme měli neuvěřitelné štěstí. Prasnice Pekary nám omylem vběhla do cesty a pak v panice zaběhla do nory. Její osud tím byl uzavřen. Několik hodin jsem pak pozoroval, jak se lovci krok za krokem dostávají blíž a blíž ke kořisti. Prohlédněte si jejich oblečení, jejich výbavu. Ano, doma ve vesnici si mnozí z nich vezmou kraťase a tričko, ale vysvětlili mi, že pro pohyb v džungli je snaží chodit nahý. Za nic se nezachytíte, nikde se nedrží trny ani nepříjemné bodlinky z některých rostlin. Jediným oděvem je proužek liány, který drží penis. Jak zvláštní je dnešní svět. Jak sami vidíte, tito indiáni žijí v porovnání s námi naprosto jinak. Přitom sem ale na návštěvy jezdí televizní štáby z celého světa. Takže někteří členové kmene jsou doslova globálními hvězdami. Když si projedete internet a podíváte se na videa a fotografie Waorani, budete poznávat stejné tváře, stejné situace. Jsou to televizní hvězdy, ale sami o tom neví. Snaží se proměnit svoji vesnici v turistickou destinaci, ale sami pořádně neví, co to znamená. Nějak podvědomě cítí, že se o nich začíná po světě hovořit. Ale kdo ví, jak si představují třeba půl světa vzdálenou Evropu. Díky moc za čas, během kterého si můžeme povídat. Máš nějaký vzkaz pro lidi v Evropě? Tady do Bamena mohou dojet poznat náš život, který tady v komunitě vedeme. Naši rodinu jako formu způsobu života Waorani. Rodina je pro nás základem všeho. Nezapomněli jsme kulturu, jazyk a snažíme se, aby i umění našich prarodičů bylo naším uměním. Udržujeme naší kulturu, život v džungli. Ať nás navštíví, naši komunitu v Bamenu. Budou vítáni, protože jsme otevření návštěvám, aby poznali, jaký je život naší rodiny v naší komunitě. Myslíš, že si můžeme nějak navzájem pomoci? Že bychom pro vás mohli třeba něco udělat? Ano, mohli bychom si pomáhat s něčím, třeba co je důležité pro zdraví. Teď, když máme školu, vždycky jsem se učil jazyky ve škole, abych mohl trochu komunikovat, abych se domluvil, takže by se nám hodila pomoc se vzděláváním. Ale i věci, jako třeba sešity, tušky. V každém případě stejně nejdůležitější je zdraví, takže vždy pro nás budou užitečné nějaké léky. Jinak všechno máme. Můžu si pan Kasas? Má plný?